Vítám vás na tiskové konferenci, kterou připravila Energie AG Bohemia, jakožto vlastník vodohospodářské společnosti v České republice. Děkuji vám dopředu, že jste přišli v plném počtu. A dovolte mi představit dnešní hosty. Dáma má přednost, paní Ivana Stráská, abych to řekla správně. Náměstkyně hejtmana Jihočeského kraje pro sociální věci a zdravotnictví. Pan Christian Hazelmajer, zástupce vlastníka společnosti VAK Jižní Čechy, VAK Berou, Vodoskolín, VS Rudim a Polus, tedy i prvně VS Kolín. Paní Michála Čermáková, ředitelka diecézní charity v Českých Budějovicích. Pan Radek Bílý, vedoucí oddělení marketingu a komunikace Energie AG Bohemia. A moje jméno Jitka Kramářová a vy mi vlastně skoro všichni znáte. Tak a já bych na úvod dala slovo panu Hazelmajerovi, který vás seznámí s projektem a zejména z jeho historií. Je to vaše geschichte. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové, guten Tag, sehr geehrte Damen und Herren. Takže dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Warum macht ein Wasserversorgungsunternehmen ein Hilfsprojekt oder Hilfsprojekte in Afrika? Das ist wahrscheinlich eine Frage, die Sie sich stellen werden. Takže otázka, kterou jste si asi jistě tedy položili, je, proč vodárenská společnost, jako jedna naše, dělá nebo podílí se na humanitárním programu v Africe. Unser Slogan, unser Unternehmensslogan lautet unser Wasser, unser Leben. Sloganem naší společnosti jsou dvě věty, nebo dva takové pojmy, je to naše voda, náš život. Und unsere Unternehmen in allen Ländern, in denen wir tätig sind, beschäftigen sich jeden Tag mit einem Lebensmittel für die Versorgung der Bevölkerung. A je to tak, že opravdu naše společnosti, které provozujeme, které máme ve vícero zemí, tak oni vlastně se zabývají touto vodou, která je opravdu prvotní životní potřebou člověka. Und ich glaube, wir können feststellen, dass wir hier in Mitteleuropa in einer sehr, sehr glücklichen Lage sind, was die Wasservorkommen, was die Wasserversorgung generell betrifft. A myslím si, že všichni se shodneme na tom, můžeme konstatovat, že my tady ve střední Evropě máme vlastně velmi velké štěstí, protože se nacházíme v oblasti, kde ty zásoby vody jsou velké a kde té vody máme opravdu dostatek. Wenn man die weltweite Wasserversorgungssituation ansieht, bei weitem nicht so. Tato situace, samozřejmě, když se na to podíváte z celosvětového hlediska, tak tato situace na celém světě takto neexistuje, jako je u nás. Sie haben hier auf der Folie auch einige Zahlen dazu, welche dramatischen Auswirkungen diese Wasserprobleme besonders im Südteil der Erdkugel tatsächlich haben. A vy tady v té prezentaci vidíte takovou folii, kde vlastně vidíte, jaké důsledky má nedostatek vody vlastně v částech světa, je to tedy hlavně na jižní polokouli naší planety. Wenn jedes Jahr 1,5 Millionen Kinder unter 5 Jahren an verseuchtem Wasser sterben, dann zeigt das, glaube ich, ganz drastisch, wie dramatisch diese Situation ist. Opravdu ten fakt, že vlastně každý rok zemře v důsledku právě nedostatečné hygieny a špinavé vody 1,5 milionu dětí do věku 5 let, tak to si myslím, že je opravdu velmi drastická situace. Aber es ist nicht nur Krankheit, wie zum Beispiel die Cholera, die von verschmutztem Trinkwasser kommt. Es ist generell der Wassermangel, der das tägliche Leben der Menschen dort sehr nachteilig beeinflusst. Ale nejsou to jenom onemocnění, která vlastně vznikají z důvodu právě toho, že tedy je znečištěná voda, jako třeba cholera, ale jsou to vůbec i ty všeobecné důsledky této situace, které vznikají v životě člověka. Meistens ist es Aufgabe der Frauen und der Kinder, das oft verschmutzte Wasser von den nächstgelegenen Wasserläufen zu holen. Většinou je to úlohou žen a dětí, aby oni vlastně donášeli tu vodu z toků, které se nachází v té oblasti, kde oni žijí. Was sich natürlich dort wieder auf die Familien nachteilig auswirkt, weil die Kinder keine Zeit haben, in die Schule zu gehen,
und das natürlich auch den Tagesablauf der ganzen Familie negativ beeinflusst. Což samozřejmě má zase vliv, negativní vliv na celý život rodin, protože ty děti, když musí pro tu vodu, tak nemohou chodit do školy a vůbec to opravdu celý denní režim toho života té rodiny negativně ovlivňuje. Wenn man sich die Situation noch näher ansieht, dann sieht man auch, dass man gerade in diesen Ländern mit sehr wenig Aufwand sehr viel Effekt erzielen kann. A když se potom tou situací, kdybyste se jí zabývali blíže, tak uvidíte, že vlastně, nebo zjistíme, že v těchto zemích lze udělat velmi mnoho vlastně s velmi malým úsilím nebo malými náklady. Wenn Sie sich vorstellen, kostet der Aufbau einer Wasserversorgung in Europa rund 15.000 Kronen pro versorgten Einwohner. Když si to srovnáte, tak vlastně vytvoření zásobování vodou pro jednoho obyvatele v Evropě, nebo tady v přepočtu teď na české koruny, stojí 15.000 korun na obyvatele. Das heißt, das sind die Investitionen, die getätigt werden müssen, damit ein Mitteleuropäer mit Trinkwasser versorgt werden kann. To je částka vlastně investice, která je potřebná pro to, aby bylo možné obyvatele jednoho z obyvatel, tedy jednoho člověka ve střední Evropě zásobovat pitnou vodou. Bei den Projekten, die ich Ihnen dann näher vorstellen werde und die wir unterstützen, erreicht man mit 28 Kronen einen Menschen. Das heißt, man sichert für einen Menschen die Trinkwasserversorgung mit der Investition von 28 Kronen. Naopak vlastně v těchto zemích tam je ta částka dělá 28 korun pro to, abyste tedy zajistili zásobování pitnou vodou pro obyvatele této oblasti. Das ist also rund der Betrag, den man in Europa für einen Kubikmeter Trinkwasser bezahlt. Což je v Evropě asi částka, která se přibližně v Evropě platí za jeden kubic, za dodávku jednoho kubického metru vody. Und mit diesem Betrag, mit diesen 28 Kronen, rettet man ein Menschenleben in Afrika. A tahle ta částka těch 28 korun potom vlastně zachrání jeden lidský život v Africe. Das ist auch der Grund, warum wir uns mit diesem Projekt beschäftigen. To je také tedy jeden, nebo ten důvod, proč my se tedy tímto projektem zabýváme pro pomoci pro Afriku. Weil man hier wirklich mit eben geringem Aufwand ein Maximum an Erfolg erzielen kann. Protože s velmi malými náklady můžete dosáhnout velkého užitku, velkého tedy řekněme úspěchu. Wobei uns natürlich klar ist, dass ein Unternehmen wie unseres nicht die weltweiten Wasserprobleme lösen kann. Přičem samozřejmě na druhé straně je nám jasné, že taková společnost, jako je ta naše, není schopná, nemůže vůbec vyřešit problém nedostatku vody nebo zásobování vodou na celé planetě. Aber was wir können, ist in ganz konkreten Regionen, ganz konkreten Menschen in ihrem täglichen Überleben zu helfen. Ale co můžeme udělat, je to opravdu pomoci úplně konkrétním lidem na konkrétním teriu pod pomoci s jejich konkrétními problémy. Und dieses Gebiet, das wir uns quasi als Zielgebiet unserer Hilfe, unseres Sozialprojektes ausgesucht haben, ist eine Region im Kongo. Oblast, kterou jsme si vybrali jako cílovou oblast pro tento náš sociální projekt, je jedna oblast nebo jedno teritorium v Kongu. Der Kongo ist negativ beeinflusst durch Krieg und Bürgerkrieg. S tím, že tedy Kongo, tato země, byla negativně ovlivněna válkou a občanskou válkou. 54% der Bevölkerung haben keinen Zugang zu sauberem Trinkwasser. A dnes nemá 54% obyvatelstva přístup k pitné vodě. Jedes zehnte Kind stirbt, weil es verschmutztes Wasser trinken muss. Každé desáté dítě umírá právě z důvodu, protože musí pít špinavou vodu. Und das war auch der Grund, warum die Caritas, in diesem Fall die Caritas Österreich, bereits sehr früh, nämlich 1987, mit Trinkwasserprojekten im Kongo gestartet hat. A to byl jeden z důvodů, proč tedy vlastně Caritas, tady konkrétně Caritas Rakousko, začala tedy v tomto konkrétním roce potom s výstavbou, budováním studní a zajištění čerpadel pro vodu.
Es ist die Region Kilwa-Kasenga ganz im Süden des Landes. Týká se to oblasti Kilwa-Kasenga, která se nachází na jihu Konga. Mit 500.000 Einwohnern. Kde žije 500 000 obyvatel. Wo in den vergangenen 20 Jahren mehr als 230 Brunnen errichtet wurden für die Bevölkerung. Kde za minulých uplynulých 20 let bylo zřízeno, vybudováno cirka asi 230 studní. Diese Brunnen sind jetzt zum Teil mehr als 20 Jahre in Betrieb. Tyto studně dnes jsou částečně již tedy v provozu téměř 20 let. Sind natürlich nach dieser langen Zeit schon wieder zu erneuern. A jsou samozřejmě po této dlouhé době v takovém stavu, že je nutno začít tedy renovovat nebo rekonstruovat. Das hat man auch dadurch festgestellt, als die Cholera-Rate in dieser Region in den letzten zwei Jahren wieder stark angestiegen ist. To vlastně tato potřeba se potvrdila i tím, že zase za poslední dva roky se tam zvýšil počet výskytu případů cholery v této oblasti. Wir sind also im letzten Jahr mit der Caritas zusammengekommen und haben genau vor einem Jahr zum Weltwassertag 2008 dieses Hilfsprogramm für Österreich ins Leben gerufen. S tím, že my jsme tedy na základě toho minulý rok spolu s organizací Caritas Rakousko, bylo to přesně před rokem u příležitosti Světového dne vody roku 2008, tak při této příležitosti my jsme spolu s nimi tento program zahájili pro Rakouskou republiku. Kann man fragen, warum mit der Caritas, warum haben wir uns hier mit der Caritas zusammengetan? Teď samozřejmě je možno tedy se zeptat, proč tedy byla Caritas zvolena jako ten partner. Wir haben für unsere Sozialinitiative einen Partner gesucht, wo wir uns hundertprozentig sicher sein können, dass die von uns zur Verfügung gestellten Mittel auch tatsächlich am Ort, wo geholfen werden sollen, ankommen. A to kritérium bylo takové, že my jsme hledali pro tento náš sociální projekt takového partnera, o kterém bychom si mohli být 100% jistí, že on ty prostředky, které mu svěříme, opravdu tedy dopraví na to místo a bude s nimi tedy tak nakládat, jak je naším záměrem. Und wo auch sichergestellt ist, dass die Projekte vor Ort umgesetzt werden. A což zajistí, že tedy ty projekty potom budou opravdu na tom místě také realizovány. Wir haben also vor einem Jahr dieses Projekt in Österreich gestartet. To znamená, my jsme před rokem zahájili tento projekt v Rakousku. Und haben durch verschiedene Initiativen in diesem Jahr rund 20.000 Euro für das Projekt in Österreich zur Verfügung gestellt. A nám se podařilo za ten rok za pomocí různých iniciativ dát dohromady částku kolem 20.000 euro určených pro tento projekt. Die Hälfte dieses Betrags wurde bereits in Brunnensanierungen investiert. S tím, že již polovina této částky byla investována do rekonstrukcí studní. Und mit diesem Betrag konnten bereits 10.000 Menschen wieder mit sauberem Trinkwasser versorgt werden. A za pomoci tedy této částky, této poloviny, zase se povedlo tedy zajistit zásobování pitnou vodou pro asi 10 000 obyvatel. Wir haben jetzt in der Folge natürlich überlegt, ob und wie wir das Projekt auch über Österreich hinaus weiterführen können. My jsme potom následně, se tedy zabývali tím, zda a jak budeme tento projekt rozvíjet a pokračovat v něm i mimo rámec Rakouska. Um die Schlagkraft und die Größenordnung des Projektes noch weiter zu steigern. Abychom vlastně zvýšili ještě průraznost toho projektu a vlastně ten rozsah. Dazu wird jetzt die weiteren Informationen von den Kolleginnen und Kollegen geben. A k tomu vám dají teď následně tedy další informace tedy moje vlastně zástupci, naši partnerů, naše kolegyně. Tak já bych teď předala slovo paní Stráska, která předala zástupu. Stráska GMD, praktičtí Schirmherrschaft, Patin, co je ten projekt hier, Gewordnest. Já bych chtěla v úvodu poděkovat za to, že mi je umožněno účastnit se v tomto projektu. Jsem si vědoma toho, že my bereme vodu jako samozřejmost. A
konstatování, zjištění, že někde tomu tak není, že někde je voda základním životním problémem, je, myslím si, pro naši společnost, pro nás lidi v střední Evropy, možná docela překvapivé, pokud se nezamýšlíme nad tím, jak žijí lidé jinde. Já si pamatuji ze svého dětství dobu, kdy tady byl také nedostatek vody. Protože pocházím z Milevska a Milevsko bylo na konci vodohospodářské soustavy. Pamatuju si moji maminku, jak seděla ve 4 hodiny ráno a čekala, až to v potrubí zapraská a bude voda. Nedá se to srovnávat se situací v Africe, ale tehdy jsme si uvědomovali i my děti, že se tou vodou musí šetřit. Oni jsou v situaci, kdy nemají ani tu možnost šetřit. A já jsem velmi ráda, že my všichni můžeme pomoci tím, že se tam budou dělat studně, že ti lidé budou mít přístup ke kvalitní vodě a zdravotně nezávadné. Jsem ráda i vzhledem k tomu, že v dnešní době, kdy mluvíme o krizi a naše obavy jsou v podstatě spojeny hlavně s tím, že se nám trošku umenší ten blahobyt, který tady relativně máme, si uvědomujeme, že jsou lidé, pro které je ta voda základní podmínkou jejich existence. Takže děkuji za účast v tomto projektu a doufám, že se v něm bude pokračovat i v dalších zemích. Dobrý den. Diecézní charita České Budějovice spolupracuje již 18. rokem s diecézní charitou Linec. Charita Linec, stejně jako další evropské charity, pomáhá člověku v nouzi. Vy se setkáváte nebo setkáváme se s charitou, která pomáhá v sociálních projektech u nás doma. A charita pomáhá i v zahraničí. Děláme projekty třeba v Bělorusku, Bulharsku a také v Africe. Protože charita, to je pomoc bližnímu v nouzi a je to hlavně v těch nejjednodušších věcech, to znamená jídlo a voda. A tady mám velikou radost, že můžeme nabídnout pomoc i z české strany díky vlastně charitě Linec, která ten projekt realizuje. Pro nás to partnerství, které je vyzkoušené 18 let, je strašně důležité. A jak řekl pan Hasenleiter, je tam ta záruka, a to je v mé práci to nejdůležitější, aby byl vytipován ten, kdo je opravdu v nouzi a aby se tam ty peníze dostaly. A ta diecézní charita Linec je pro mě tou zárukou. To by bylo k té historii. Já bych chtěla moc tady poděkovat firmě Energii, AG Bohemia, SRO, která tu konkrétní pomoc tady nabízí. Protože můžeme vidět to utrpení a to neštěstí lidí, tu potřebu, ale když na to nemáme potřebné peníze, tak ji nemůžeme uskutečnit. Takže moc děkuji firmě, která tady tu konkrétní pomoc nabízí a dává nám. Děkuji také paní magistře Stráské za krajský úřad, která převzala záštitu a věřím, že tento projekt se ujme a my budeme moci tu pomoc násobit a nebude nám lhostejný ten osud i lidí ve světě. O co jde? Pan Hasenleiter mluvil o tom projektu, který funguje. Víme, že to je v Kongu. Je to díky spolupráci místní zase charitě, protože ta spolupráce je pro nás důležitá. Hlavní cíle projektu jsou tedy zajistit obyvatelům několika vesnic v diecézi Kilva, Kassenda přístup k čisté pitné vodě. Snížit počet střevních a průjmových onemocnění způsobených špatnými hygienickými podmínkami. Snížit dětskou úmrtnost v oblasti. Zlepšit hygienické rámcové podmínky. A diecézní charita Linec začala i projekt vzdělávání a pomoci ženám v této oblasti. Takže jde i o to zlepšit školní docházku dětí a sociální situaci žen v dané oblasti. V loňském roce začala oprava čerpadel. Bylo opraveno již 30 čerpadel. A jsem moc ráda, že budou moci být vybudovány i další vodní zdroje.
tomu se tedy dostanu já, jaký model, vy jste slyšeli, jak to funguje v Rakousku, jak pomáhá naše vodárenská společnost VDL z Rakouska společně s Charitou v Linci. A nyní přijdeme k tomu, jaký systém jsme pro letošní rok připravili. Ano, se omlouvám, jsem zapomněl. Jaký systém jsme připravili, podle jakého mechanismu a jak bude vypadat přesně ta pomoc, která půjde od Energie AG Bohemia nebo z České republiky. Tak já teď kliknu na jednu folii, která tak záměrně má malinko vzbudit vaše zděšení. Nicméně druhá folie to určitě napraví, protože jsme se rozhodli, že Energie AG Bohemia se zaváže přispět jedním haléřem ze svého zisku, ale pozor, za každý prodaný metr kubický vody v jednotlivých dceřiných vodárenských společnostech. Ty vodárenské společnosti, které jsou součástí Energie AG, máte tam zobrazeny v těch logotypech. Samozřejmě tam hned poznáte dvě největší vodárenské společnosti v Jižních Čechách, to je první EWS a VAK Jižní Čechy. A zároveň jsme připravili i takový přehled koláčovým grafem, kolik se v loňském roce 2008 v těchto všech společnostech té vody prodalo. Takže to bylo 36 milionů 573 tisíc a nějaké drobné kubíků vody. Což by znamenalo, kdyby jsme v loňském roce tuto pomoc už nastartovali, krát ten jeden halíř, který jsme slíbili z našeho zisku, by byla pomoc zhruba 365 700 korun. Takže my jsme vymysleli tento mechanismus, který, ještě jednou říkám, znamená za každý prodaný metr krychlový vody v těchto společnostech. Z našeho zisku Energie AG Bohemia poukážeme krát ten jeden halíř ty peníze na diecézní charitu v Českých Budějovicích, která pak určitě dále zajistí správné využití a použití těchto finančních prostředků na ty cíle a projekty v Kongu, které jste viděli. Já bych chtěl jenom ještě jednou zdůraznit, že opravdu tento, i když je to jeden halíř, to už si dneska skoro nedokáže nikdo fyzicky představit, nemá vliv na žádnou cenu vodného nebo stočného, nebude připočítáván žádným zákazníkům a je to opravdu z našeho zisku. To je poměrně důležité, abyste tuto zprávu takto porozuměli, aby nevzniklo jakési zděšení, že budou muset konzumenti, naši zákazníci, i když jenom halířem přispívat, není to tak, je to z našeho zisku. A pak určitě, co vás bude zajímat, je, co se zhruba, když bych vzal ty peníze, které, kdyby jsme spustili loni tento projekt, by jsme vybrali řádově těch, já nevím, 380 tisíc korun, co by jsme za ně mohli v tom Kongu pořídit. Takže řádově buď by to mohla být oprava 4 studní, které v průměru zásobují 15 až 20 tisíc obyvatel, nebo bychom mohli na nových místech vybudovat dvě nové studně pro řádově až 10 000 obyvatel, a nebo můžeme za ně pořídit třeba 4 nová čerpadla. Tak to je jenom, aby byl jakýsi přehled toho, co je možné za tyto finanční prostředky zhruba během jednoho roku vybrané pořídit. Jinak ještě bych k tomu dodal, to zde nevidíte, že jsme od dnešního dne spustili internetovou stránku, já tam když tak takhle kliknu zpátky, www.vodnikapky.cz, kde i ta tisková zpráva a tyto informace, které vám zde říkáme, je v elektronické podobě ke stažení, takže jsme vám sem nechtěli nosit CDčka nebo jiné nosiče a aspoň jsme řekli, možná zavítáte na tyto stránky pro tyto informace, které vám zde dnes zprostředkováváme. Takže to je z oficiální prezentace vše. Předávám opět slovo Jitce. Děkuji.
Slova mladá centra bych měla na paní ředitelku Čermákovou, jestli třeba se počítá s tím, že by se vyhlásila nějaká veřejná sbírka na podporu tohoto projektu konkrétního. Ano, uvažujeme o tom, zatím zkusíme tuto spolupráci a budeme informovat obyvatele vůbec, o jaký projekt jde. Byla bych ráda, kdybychom o tom Kongu díky vám věděli víc a víc o tom projektu, je možné i potom dělat veřejnou sbírku a rozšířit tento projekt třeba i o adopci na dálku, vůbec s paní magistrou, že by to bylo velice hezké, kdyby jsme mohli dělat adopci na dálku a třeba i jiné sociální projekty, co se týká té školní docházky nebo vzdělávání žen a další. Samozřejmě, když bude víc peněz, tak se může, jak jsme tady poslyšeli, udělat víc studní a pomoct víc. Záleží na lidech, kolik dají peněz, třeba říkám bez peněz. Já bych chtěl ještě jenom dodat jednu věc, která mě teď úplně napadla, kterou jsme možná zapomněli zmínit. Proč zrovna tento týden vám tento projekt prezentujeme? A je to z toho důvodu, že tuto neděli, jestli se nemýlím, 22. března, je Světový den vody. Takže v podstatě my jsme řekli, aby jsme nejenom a budeme dělat den otevřených dveří na čistírně odpadních vod v Českých Budějovicích, Písku, Táboře, tam, kde provozujeme tyto větší zařízení, aby mohli studenti, žáci, veřejnost vidět, jak, co to dá za práci a co to i stojí vyčistit tu vodu. Ale chtěli jsme ještě přispět tímto projektem, když opravdu je to Světový den vody, který na světě k nějaké pomoci povede. A tedy ten datum prezentace této akce je tak trochu záměrný, že jsme zvolili tento týden, kdy v neděli máme Světový den vody. A když mám teda mikrofon u mě, tak pokusím zodpovědět. Podle mého čistého svědomí a vědomí mi není známý podobný projekt. Nemohu vyloučit, nevím všechno, ale nevím o žádném podobném projektu, který by podobným způsobem tuto věc třeba v Kongu řešil. Neuvolňujeme kraj třeba na jednu studnu, na dvě studné. To nemohu mluvit za kraj, je to samozřejmě na rozhodnutí krajských orgánů, ale v téhleté chvíli jsme o tom rozhodně neuvažovali. Já možná doplním, my jsme samozřejmě tento projekt neodstartovali jenom pro letošní rok. My chceme tento projekt opravdu pěstovat a podporovat na dobu neurčitou, minimálně takhle řeknu. A samozřejmě zase příští rok bude Světový den vody, možná vymyslíme nějakou další rozšířenější spolupráci. Also die Caritas, ich habe das vorher erwähnt, die Caritas Österreich hat bisher dort rund 230 Brunnen gebaut. Takže já už jsem to trochu o tom mluvil předtím. Caritas Rakousko tam v té oblasti vybudovala asi 230 studní. Damit versorgen sie rund 150 bis 200.000 Einwohner. Za pomocí těchto studní tam jsou je zásobováno kolem 150 až 200 tisíc lidí. In ländlichen, sehr ländlichen Gebieten. S tím, že jsou to vlastně venkovské oblasti. Um Ihnen nur eine Vorstellung dazu zu geben, die Gebiete, in denen diese Brunnen liegen, sind nur 5 Monate im Jahr erreichbar, da ansonsten Regenzeit ist und man nicht hinkommt. S tím, že ještě abyste si udělali ten obrázek o té situaci, ty oblasti, té části té provincie, oni jsou vlastně přístupné pouze 5 měsíců v roce. Je to z důvodu toho, že jinak jsou tam tedy vlastně deště, tropické deště, takže se tam není možno dostat. Das heißt, es gibt mit Sicherheit über diese 230 Brunnen hinaus dort einen, alleine in dieser Diözese, in diesem Bezirk, einen großen Bedarf. Takže určitě je jisté, že tedy nad tento počet 230 studní v té diecezi takové určitě existuje tedy potřeba, aby tam toho ještě bylo více. Aber wir müssen uns natürlich auch auf die zur Verfügung stehenden Mittel beschränken mit der Hilfe. Ale my samozřejmě se zase musíme vycházet z těch prostředků, které máme, jsme tím tedy jako vlastně musíme se na ně omezit, jsme tím nějak limitováni. Und
geplant ist, schrittweise Jahr für Jahr die beschädigten Brunnen zu erneuern. S tím, že plánem je opravdu postupně rok po roce nejdříve tedy opravit ty poškozené studny. Und wenn Mittel zur Verfügung stellen, auch neue Brunnen zu bauen. A když budou zároveň s tím tedy ještě další prostředky k dispozici, tak stavět zároveň i s tím tedy nové studny. Wobei uns wahrscheinlich im Kongo die Arbeit diesbezüglich niemals ausgehen wird. Přičemž já si předpokládám, si dovolím tvrdit, že v Kongu ta práce na tomhle tom projektu v podstatě nikdy neskončí. Was natürlich auch sehr wichtig ist, ist, dass die Menschen, die diese Brunnen nutzen, auch angeleitet und geschult werden, diese Brunnen instand zu halten. Co je velmi důležitým aspektem toho projektu, je také to, že ty lidé, kteří tyto studny potom používají nebo budou používat, takže oni také musí být vlastně vyškoleni a vedení k tomu, jakým způsobem je používat. Das heißt, es werden in diesen Dörfern dann auch Wasserkomitees gebildet und die bestimmte Menschen beauftragt und geschult, diese Brunnen instand zu halten und die Pumpen instand zu halten. S tím, že v těch vlastně jednotlivých vesnicích budou vytvořeny vlastně takzvané vodohospodářské výbory nebo výbory pro záležitosti vody, které oni sami potom budou vlastně jmenovat ty pracovníky a školit ty odpovědné osoby, které se potom budou muset nebo budou se tedy starat, bude jejich úlohou starat se o ty studny. Mě na tom zaujalo hlavně to, že soukromý subjekt se vlastně věnuje problémům lidí v Africe a v podstatě vypracoval takovýhle projekt, který jim pomůže v životně existenční záležitosti. A z hlediska toho krajského významu, vidíte v tom nějaký význam pro kraj, když... Docela určitě. Myslím si, že to vlastně ukazuje i to, že spolupráce mezi krajem, mezi samosprávou a soukromými podnikatelskými subjekty funguje a že může být ku prospěchu lidí nejenom u nás. Ja, warum beschäftigt sich ein Unternehmen wie unseres mit einem solchen Hilfsprojekt? Für uns ist es wichtig, auch die Bevölkerung darauf hinzuweisen, in welch glücklicher Lage wir mit der Wasserversorgung hier sind, wie reich wir eigentlich im Bereich der Wasserlieferung, der Wasserversorgung sind und unseren Beitrag dazu zu leisten, mit so einem Projekt auch jenen zu helfen, die große Probleme mit der Wasserversorgung haben, die kein Wasser haben, verschmutztes Wasser haben, denen wollen wir helfen mit einem gemessen an den Problemen kleinen Beitrag, aber doch einen sehr wirksamen Beitrag. Also das Projekt läuft jetzt seit einem Jahr. Und in diesem Jahr wurden bis jetzt von uns 20.000 Euro für das Projekt zur Verfügung gestellt, davon 10.000 Euro investiert, 3 Brunnen erneuert und modernisiert und damit 10.000 Menschen die Wasserversorgung sichergestellt, das heißt 1 Euro für ein Menschenleben. V České republice jsme se rozhodli zavést takový mechanismus, kdy ze zisku společnosti Energiage Bohemia, kterého svazku patří vodárenské společnosti jako první EVS VAK Jižní Čechy VAK Beroun, Vodoskolín a vodárenská společnost Chrudim, vezmeme počet prodaných kubíků vody v těchto všech společnostech, vynásobíme jedním haléřem a vznikne nám částka té pomoci. Kdybych vzal prodané kubíky v loňském roce v těchto všech společnostech, tak bychom měli částku zhruba okolo 380 000 korun. Já věřím, že budeme mít možná teplé léto a že vybereme nebo prodáme a vyrobíme té vody více a krát jedním halířem nám vznikne větší částka, která bude moci v Kongu pomoci. Ještě jednou bych chtěl zdůraznit, že tyto peníze jsou opravdu z čistého zisku společnosti Energiage Bohemia, že nebudou zatěžovat zákazníky, spotřebitele žádným příplatkem jednoho haléře k vodnému nebo stočnému a věříme, že tato pomoc bude efektivní pomoc, protože samozřejmě s těmi penězmi, které vybereme, můžeme dosáhnout zásobování pitnou vodou v této oblasti Konga pro veliký počet lidí a právě pro počet lidí, kteří pomoc potřebují. Tam se to nedá zatím říct, jako peníze rovná se pomoc. Co by teda...
Samozřejmě díky těm penězům pomáháme tam a pomoci můžeme. My zhruba víme, aby jsme mohli jednoho člověka v Kongu zásobovat vodou, měl přístup k vodě, tak potřebujeme vynaložit řádově v průměru částku 28 korun, což v českých podmínkách je daleko částka větší, kdybychom si řekli, kdybychom chtěli nové zásoby, naše zákazníky zásobovat, musíme vynaložit daleko větší částku, takže ta pomoc je efektivní v tom, že potřebujeme relativně méně peněz pro dosažení toho cíle a právě v Kongu je potřeba pomoci daleko většímu počtu lidí, než třeba v Evropské unii. Ten přístup k pitné a dobré vodě je tady velice širší než v této africké zemi. Tak v 90. letech diecézní charita Linec, která je naše partnerská diecéze a s kterou úzce spolupracujeme, v Kongu opravila stutně, vybudovala vlastně čerpadla, je to 230 čerpadel, které pomáhá 200 tisícům lidem. V minulém roce se opět rozšířila cholera v Kongu. Zjistilo se, že to je tím, že třeba opravit čerpadla, opravit i uzávěry a na to chybějí peníze. Těch peněz je třeba spoustu. Energii AG Bohemia vyšla vstříc a chtěla by dát dar, který my bychom diecézní charitě Linec předali a ona společně v rámci spolupráce s místní charitou, my vždycky charita pomáháme s tou charitou místně, by opravila ta čerpadla za přítomnosti diecézní charity Linec. Jedná se teď, počítám, o 400 tisíc korun, díky kterým bychom mohli buď vybudovat 4 studně nebo opravit 4 čerpadla. Charita pomáhá člověku v nouzi a ta nouze, je to nejjednodušší, je voda a jídlo. A v Africe je to právě voda, která lidem chybí. Takže my můžeme tímto způsobem zachránit vlastně od žízně, od úmrtí pomoci mnoha lidem. Hlavní cíle projektu jsou zajistit obyvatelům několika vesnic diecézy Kilwa, Kasenga přístup k čisté pitné vodě, snížit počet střevních a průjmových onemocnění způsobených špatnými hygienickými podmínkami. Dále je to snížení dětské úmrtnosti v místě, zlepšení hygienických rámcových podmínek a dalšími projekty, které navazují, je potom zlepšení docházky dětí a vzdělávání žen.